ten další dobrotu a to je, jak udělat perfektní kuskus, jo? To je přesně ono, co chceme docílit. Já to dělám klidně na pánvi nebo v kastrolu, v hrnci, co zrovna máte po ruce. Vezmu si kousek másla. Na rozpálnou pánev si odsypu kuskus. Není to složitý, to pochopíte úplně jednoduše, ale hop. Ten, kdo chce žít vegetariánsky, dá tam zeleninový vývar. Ten, kdo chce žít zdravě jako já, dá tam kuřecí vývar. Krátce to necháte zabublat. Necháme to trošku odvařit, ne dlouho. A necháme ho úplně v klidu pod fresh folí nebo pod pokličkou nabopnat nebo dojít, jo? Tak a to hezky přikraju. Nechám to být, jo? A než nám kuskus se dotáhne, hezky nabopná, připravíme si do toho kuskusu nějakou srandu, aby se to červenalo nebo zelenalo. Rozpálená páne, hodím si oliváč, vidíte, že jsem oliváčem nešetřím, protože to bylo šťavnatý pěkně. Na ten olivový olej, vidíte, tady mám šervejčata, nic jim nedělám, nechám je celý, protože co by tam byly vidět. To je tymián, seznamte se spolu. Nechci tam dávat příliš toho tymiánu, ať si to navonět jenom, jo. Slyšíte, jak to pěkně práská, to je ono, to je přesně to, co jsem chtěl docílit. Přisolím to hezky. Dám tam lehce pepře. Přihodím tam rajčata. Dám pórek. Hele, to hezky zabarvilo. Vezmeme si již vařený kuskus. A my to máme dneska jako véču, takže si dáme do toho také kuskus pěkně. Tak jednoduše zamícháme, jo, hele. Důležité je hezky zamíchat s tím olivovým olejem, on se hezky napije dohromady, jo, hele. Jo, je to pěkně. Tak a teď to vezmu a jednoduše to jenom sem nasypu. Chci mít jednoduchý, krásný salát. Je to ideální teplá večeře, musím říct, že máme doma velmi rádi. Jediné, co vám doporučuju, si ty, oni ty rajčata jsou těžký, tak jsou dole, tak si dejte potom pár na kousku nahoru, aby byly jako vidět, jo. Je to krásné jídlo, myslím si, že není třeba ho nějak dál představovat, každý ho známe. Někdo má rád kuskus, dá si ho.